tomu nechci. Oni se asi nechají. Hejte se a oni se nechají za chviličku. Se rádi znáte, no to je pejsek. No tak to je fajn. No když to znáte, tak je to, když to je nějaký pejsek opravdu, on je Rexy! Čuchali časem, no. Takhle nějak. Kdyby to byl nějaký ten, jak se jim říká, ty pitbullové, tak to už je. On má rychlost ten pes, ten vody, ten jak koukše, tak to je. Máte záběr, no. No to jo. To jim prospělo. Aspoň se prochňapali. To neznáme ještě, tak? Dobře. Už to byl u zookaře, je čistokrevnej, říkal zookař. To je. Tak ten měl tenkrát něco kolem 60. Bylo to tak? Myslím, že měl. Já nevím ani, jak se to mohlo stát, to je záhada. Ta uklous, když byl malinký ještě, tak uklous prostě a po ledě nějak. No, tak si člověče, moc. Pojď se, Alexiku, pojď se ke mně.